Kukáš. Dobrý večer. Dobrý večer. Děkuju, že jste si udělali čas a že jste přišli takhle v sobotu. Děkuju paní Magdalence, že nás pozvala, aby jsme se s váma dnes dnešní večer setkali. A chtěla bych přivítat teda i Patrika, takže Paťo, díky, že jsme tady spolu. Taky děkuju, dobrý večer. Dobrý večer, ještě jednou. A tak bych chtěla tady, pokud jsem poprosila manžela, jsme mu sem přidali křeslo, že se sem s náma sedne. A on říká, lásko, tady jsem asi úplně zbytečný, jako, to bude duchařina. Já říkám, to bude duchařina jako prase. A on říká, tak to jsem úplně prdla. Ale je tady s náma, takže se můžete ptát potom v druhý půli i jeho. Protože jsme si říkali, že by bylo dobrý, kdyby v první půlce teda budu povídat chvilku já a v druhé půlce se můžete ptát a my vám tady jsme všichni připraveni odpovědět na to, co vás zajímá, takže si můžeme i povídat, jestli to tak chcete. A začneme hned tím, že se trošku ponoříme vlastně, nebo si řekneme, proč jste vlastně dneska přišli, se vás zeptám. Já se vždycky tam na začátku každého, na každých našich sezení a setkání, seminářů. Vždycky se vás ptám, co vás sem přivedlo. Olomouc byl úžasný, není možné si to nechat ujít. Co vás sem přivedlo? O vás. Knížka. Ona se to jmenuje vlastně Zprávy z nitra, takže jmenuje se to stejně jako knížka. Knížku jsem napsala já před 5 lety, když jsem vlastně onemocněla. A bylo to takové moje vypsání se z té tíže toho života, který vlastně tady v mysli, mezi ušima, jak říká Zdeneček, se odehrával. A byl to vlastně naprostý život v dualitě a chycení se té Zdenky, která vlastně ten život prožívala. Tak se to trošku otočilo a já jsem zjistila, že nejsem jenom ta Zdenka, že tam je ještě nějaká jiný rozměr a jiná dimenze a jako každý člověk, který se dostane do nějaké těžké situace, životní krize, tak se vždycky začnete obracet sami k sobě a ptát se v životě, kdo vlastně jsem, proč zrovna já, co se to děje, co tady vlastně dělá, jaký je můj smysl toho života. A vlastně ten okamžik se začaly ty odpovědi na tyto otázky, které jsem si pokládala, otvírat a já jsem je začala nacházet, ty odpovědi. A začala jsem je nacházet sama v sobě, já jsem si na ně vlastně odpovídala sama. Takže zprávy z nitra jsou vlastně zprávy každého vás, který vlastně tím životem procházíte. A v tom životě vlastně vy jste ty jediný, kteří si na ty otázky můžete odpovědět. Taky mi bylo dobrý. Zatím je to dobrý. Jo. Tak to je dobře. Tak. Páťo, dáme první výzvu. Chceš? Trošku se rozjedem a vy se trošku ponožte a uděláme si takovou první meditační hudební. Tak.